Takže ahoj, ahoj, tady Jack. Ado. Adu? Ahoj. Promiň. Já jsem zapomněl, že Takže, tady není ty reality. takže vás vítáme u dalšího videjka, je to normálně ze Survival Game. Budeme Survival takou... Games. Ne, Survival Games ne, Survival Game. Budete koukat na video, jak my budeme žít. Našli jsme si takový krásný místečko, tady nahoře. To je čurák. Můžeš... Ano, jo. Takže 3, 2, 1, 1. Ahoj, tady je Jack. A naproti Adu. mě je Dů. Já ho zabiju! Takže 3, 2, 1. Ahoj, tady je Jack a tady je Dů. Ahoj. Vítáme vás u videjka ze Survival Games. Budete se koukat jenom na to, jak No, žijeme. Pojď u po... toho. Kde? U té hlíny. Jo, tamhle, vidíte ho, jak si skáče u svého domečku? Tak myslím, že se vydáme za ním, takže... Geronimo! Tak ne, au, do pí! A, bylo to o kostku. Já ho z... Tady jsem, co je? Můžem? Pičo, říkám, tady jsem, co je? Tak znova. Můžeme? Tak jo. Tady jsem, co je? Opravdu ses musel vrát na tuto cestu mikrofon? Myslíš mojí super čupr helmičku s nočním viděním, Bez tak to je stezka. interfejsem a bůh ví čím ještě? Bez tak to je stezka. Jdu sehnat To jídlo. jsou jenom detaily. Ani nevíme, z jaký doby jsme. Ani nevíme, proč tu jsme a co se stalo, že tu jsme. Vzhledem k tomu, že ještě nebyla vyrobena ani nevím co. Hele, já nevím jak ty, ale já pocházím z 21. století. Tady jsem, co se děje? Hele, koukej, tamhle je kráva, mohli bychom ji zabít. Ty koko, teď jsem okolo ní jako mi prošel. A ty mi řekneš, ty vole, čum, tamhle kráva, to si děláš prdel. To snad není pravda. Ty kraso, já okolo ní před chvíli projdu a ty mi řekneš, řeknu, tamhle je kráva. Už je pryč. Tak znova. Tak mi to ukáž, jak se to dělá. Já to totiž nikdy nedělal, já to neznám. No Dominiko, fuj, ty prase. No fuj. Jak jsem ho otočila. Holka chce hezky zepředu, jo? No. Počkej, to půjde na internet.